Hradecké Eliščino nábřeží se ve čtvrtek 17. června večer rozeznělo v tónech vážné hudby. Filharmonie Hradec Králové totiž pro své příznivce připravila letní koncert Open Air. Po dlouhé covidové pauze, kdy se pro veřejnost nehrálo několik měsíců, se na kontakt s publikem těšilo nejen vedení filharmonie, ale především samotní hudebníci. Těšili jsme se na to moc, protože po té dlouhé době jsme i my, a věřím, že i všichni naši posluchači zjistili, že bez hudby to prostě nejde. Neobyčejný koncert pod širým nebem sledoval nespočet diváků nejen na Eliščině nábřeží, ale také na druhé straně Labe. Diváci se mohli zaposlouchat do děl Beethovena, Čajkovského, Verdiho a dalších autorů. V koncertech pod širým nebem chce Filharmonie Hradec Králové pokračovat i v následujícím období. Už teďka vlastně víme, že koncert tohoto typu, takový jako happening nebo open air, bez dress kódu, bez vstupného, tak chceme zopakovat a bude to koncem července na Malém náměstí. Koncert se uskuteční na Malém náměstí 28. července od 8:30 večer a nese podtitul Gershwin v Hradci Králové. Filharmonie Hradec Králové ale nezahálela ani v době covidové. Nahrávala album s kapelou Lucie, dále edukativní koncerty gershwinovského typu a mnohé další. Snažili jsme se, Filharmonie se objevila i na ČT Art v České televizi, takže dá se říct, že jsme ten čas strávili užitečným způsobem, ale přece jenom hrát pro živé publikum je něco úplně jinačího, je tam důležitý ten dialog s publikem, interakce, to se prostě v prázdném sále nedá. Filharmonie Hradec Králové bude také hostovat, například 26. 6. v klášterním kostele svatého Vojtěcha v Broumově. Více o programu se dozvíte na webových stránkách Filharmonie Hradec Králové.